Nazdar, dámy a pánové, vítá vás všechny, pan Beowulf, a slíbil jsem vám, že se podíváme spolu na první dojmy z hry Rising Storm, kterou jsem obdržel jako dárkem od jednoho z vás, a to konkrétně od uživatele Dixl, nebo Dix, teď nevím, každopádně díky, kámo, máš u mě panáka, nevím, co piješ, ale prostě máš to u mě, dík, fakt si to vážím, hodně dobrá hra, a podíváme se teď na to spolu. Nacházíme se v hlavním menu, Rising Storm je akční, First person střílečka z druhé světové, něco jak třeba Call of Duty 1, Call of Duty 2 a tak dále. Nebo třeba Day of Defeat. Jenže tady se nehraje na žádný akční věci, tady prostě neskáčeme přes jítky a nekopeme nácky do hlavy a neděláme všelijaký 360 na území se snipou, ale je to opravdu reálná hra, kde je to simulace války z druhé světové. To se mi na tom líbí a to je to, na čem ta hra staví, ale zároveň i padá. Pojďme se na to tady podívat. Máme tady základní menu, klasický server browser, potom je tady trénink, potom je tady Steam Workshop a nastavení. Nastavení jsem si hodil na skoro tu nejvyšší grafiku, něco jsem stáhnul, aby to bylo plynulejší na video, protože víte, znáte to, začnete nahrávat a hnedka půlka FPS jde dolů. No, serverů je tu opravdu celkem dost, jsou tady mody na objektivy a podíváme se tady, jak to vypadá. Zkusím se napojit na nějaký server, kde je hodně lidí. Tenhle ten vypadá celkem pěkně. Tohle je zrovna mod Territory a Playstyle Realism. To znamená, že je to opravdu realistické, nemáte tady vlastně žádný HUD, nemáte tady mapu, nevidíte, kolik máte nábojů. Občas je pro mě nejtěžší rozeznat, kdo je se mnou a kdo je proti mě. Takže je potřeba mít na paměti, jestli hrajete za Němce, za Japonce nebo za Spojence nebo za Rusáky. To musíte prostě vždycky mít na paměti a podle toho se řídit, podle forem. Máte tady mapu, takže to je pro mě další velká nevýhoda, jelikož já jsem zvyklý, že vždycky, jak hrajou ty Call of Duty a tady tyhle ty hry, tak jsem zvyklý, že se pojím na mapu, kde jsou zrovna nepřátelé a jdu tím směrem. No a tady prostě nevíte nic, musíte chodit, koukat se kolem sebe, schovávat se za rohy a už jsme tady. Tak, můžeme se vybrat teďka za spojence anebo za rusáky. Rusáku je míň, tak půjdeme k rusákům. No, teďka tady máme různé klásy, že jo. Elite Assault. Ten má PPZáčko, pak je tady Rifleman, ten má pušku, pak je tady Elite Rifleman, Machine Gunner, Marksman, to je Sniper, Squad Leader a Commander. Squad Leader a Commander, ti mají tuším samopaly a ty mají nějaké funkce, že můžou dokonce dávat rozkazy a tak dále. Vezmeme si teda borca s puškou a jak vidíte, teďka se koukáme už na někoho, kdo tady hraje, můžeme si přepínat klasický pohled. Já doufám, že to nebude to video moc tmavé, pokusím se ho trošičku zesvětlit. Tak a já nevím, je tady teda voice chat, takže můžete poslouchat ostatní hráče, jak mluví, a můžete dokonce s nima domlouvat. Graficky je to hodně povedený a jak vidíte, já už jsem teďka se narodil a už můžu hrát. No, z začátku jsem viděl mapu a podobné, najednou nic takového nevidím, pak maximálně když si dám M-ko, tak vidím, že musím jít zhruba tímhletím směrem. Mám teda pušku a granát, nevím, kdo je se mnou, kdo je proti mně, nevím, kde kam mám jít. Je to opravdu hodně realistické, vždycky, když zamířím, tak můžu dokonce i zadržet dech, jo, jak vidíte, přiblížit si a zadržet dech. A pokusím se teda někoho zabít, nebo někdo zabije mě. To uvidíme. Nerad bych chodil na střechu, protože tam mě sundá sniper. No, anebo někdo, kdo je zakempenej v okně a má MP40. Toto je hra pro lidi, kteří opravdu mají rádi ty hry tohoto typu, kde se kempí, hraje se hodně na realističnost, na taktiku, na komunikaci s týmem a tak dále. Já osobně mám radši spíš akčnější střílečky, protože si myslím, že mi jdou víc. Mám dobrý reflexy, dobrý aim, takže třeba v Call of Duty a podobně tam si to prostě dávám, ale tady, kdy mě 99% času zabije nějaký děcko zakempený ve okně, který tam stojí 20 minut, tak toto si prostě nedávám, nejsem na to zvyklý. Guys, mark artillery. Nahoře někdo byl. Můžete aj vykouknout klasicky. A občas prostě trefíte i svoje, což se mi teďka myslím nestalo. A jak vidíte, prostě jsem dostal, nevím od koho, co to jsem vylezl z okna, už jsem dostal, nikoho jsem neviděl. Takže nevím, jestli v tomto videu vůbec se stane něco, že někoho uvidíme, nebo že by ho někoho zabije. Ale toto je prostě typ hry, kde já nejsem na to zvyklý, nehrávám to a je to pro mě novinka.
No tady se někoho mohlo sundat, že to bych ho musel... To bych ho musel pro ně trefit. Musíme se tady tak trošičku využít taktiku, kterou používají všichni moji allies. A vidíte, někoho jsem sundal. Musíte střílet trošičku nad něj a trošičku před něj, protože ty kulky letí hodně rychle dolů. Ale sundal jsem ho. Sasha Grey mu dal kill, Němcovi, který běžel tamhle vzadu, leží na chodníku. A zabil jsem druhýho. A třetího. Ne. Jo, sundal jsem ho. Kde je tam ten další? Jsem ho někde viděl ještě, jak zabíhl do toho baráku. Jak vidíte, tady by se kempy dalo klidně... Kdyby se kempy dalo... A někdo mi volá, vteřinku. Tak, už jsem tady zase zpátky. Beowulf dostal nejspíš na držku. Takže se do toho musíme zase hnedka zpamatovat. No já přemýšlím, že bych si možná vzal jinou klásu, než tady tohle toho člověka s tou puškou. Ale snad to bude v pořádku. Tady nic. Vidíte někoho? A já jsem ho viděl. V tom okně nahoře. Jau. Počkej, bleeding, left control. A to mě někdo možná trefil z našich. Každopádně můžeme se zavázat bandáží. A můžeme pokračovat dál. To je na tom... A já nevím kudy teda, protože tady to je opravdu... Tady to je opravdu tak zmatený. Tímhletím směrem nejspíš. OK. Budeme teda... Byl tam někdo? Já ho vidím. Jasný, on si tam vyloží kulomet a schová se a najednou mě upošle. To ví, že jo, ty vole, to miluju. Tak počkej, podíváme se. Squad leader má PPSHčko. Tak si ho vezmem, ne? Není problém. Ty se teda nebudeme úplně plnit naši roli tak, jak bychom ji plnit měli. Ale aspoň máme nějaký rychlopalný kulomet a můžeme se podívat na nějaký close combat, jestli se tam vůbec dostanu, protože tady to je tak strašně zakempená hra, že pokud opravdu na to nemáte nervy, tak vůbec nedoporučuji to spouštět. To jsou moji? Vypadá, že jo, podle uniformy. Pokud nemáte nervy na to prostě kempit a vyčkávat a kontrolovat každý krok, tak toto není nejspíš hra pro vás. Ale pokud máte rádi simulaci z druhé světové, a trošičku tu realističnost, že vás někdo trefí do krku, vy začnete chrchlat jak prokopnutý prase. Jo? Vůbec nevím odkaď. To byl team kill. Nejspíš. Je to hodně realistický. Aspoň, že jsem si dal nějaký ty killy předtím. Aspoň vidíte, jak to tak zhruba vypadá. Rising Storm, že to je prostě opravdu realistická hra z druhé světové, ale že byste tady dělali nějaké akční věci a nějaké tričky, skoky a kuriozity, tak to opravdu ne. Je to vyloženě krev, pod, dřina a smrad ze zápalného prachu. Tak, já mám granát a ještě mám pistolku u sebe. Já nevím, jestli bych měl jít. Tímhletím směrem. Nestřílej! Ten dubbing je tady úžasný. A Beo zase někde dostane, protože já nemám prostě tu intuici, abych věděl, kudy mu mám jít. Jo, to je rusák. Tady se čupnem. A vidím, že tímhletím směrem budem střílet. OK. Já takhle budu jako vykoukávat, kdybych náhodou někoho potkal. Tam je jeden.
Tak co, vylezte. Mám ho, headshot na 30 metrů. PP s háčkem ve okně. Mám ho, další headshot. Tak takhle se to musí hrát, vidíte to, jo? Minus? Ne, není minus. Tady někde přijde ten cripple. A, máme ho. Vidíte napravo se šakrej? To znamená, že Beowulf udělal něco úžasného. Tam někdo střílí z dálky a... No, já nevím teďka, jestli bychom tady měli zůstat a hrát tak, jak to hrajou všichni ostatní, jako za kempeně. A nebo jestli bych měl třeba být trošičku akčnější. A jít se podívat. Jo, tak takhle to dopadá, když jste akčnější, jo? Cripple, který tam leží prostě s těžkým kulometem ve okně, tak vás sundá okamžitě. No. Každopádně tady to je, to byl, to je něco takového, jo? Prostě Boris, který je... Vždycky všude začekanej. No, každopádně to vypadá, že tady tahle ta role mě sedla víc než ta předchozí. Zkusíme ještě něco spáchat tady tuhle tu roli. S tím PPS háčkem. Jsou tady hodně dobrý mapy, kde je prostě, toto je zrovna německá versus ruská, ale jsou tady mapy třeba americká versus Japonci. A to je prostě v džungli, kde se schováváte za různý stromy a za bambusy. Sundal jsem ho. A už tam čekal s puškou, lehnul si a čekal na mě cripple. Ty vole, to je tak zakempená hra, to není možný. Každý prostě někoho vidí, tak si lehne a čeká. Nikdo není akční. A tady se to tak prostě hraje, takže nemůžu jim to mít za zlý. Toto je prostě styl hry. A je to tak. Já tam hodím nejda. Jau. Někdo mi tady vymlátil, nevím kdo. To je Němec nebo můj? Ne, to vypadá, že je můj. A je, někdo mu tam dal. Vidíte, někdo ho tady... někdo ho sem dal. Tak já nevím, prostě... Oni o mě ví. A už po mě kropí přes dřevo, vidíte to? Do prdele. Much lost. Vyhráli Němci, nedá se nic dělat. Každopádně teď se vám chtěl jenom ukázat, jak vypadá Rising Storm, o čem to tak zhruba je, jak se to hraje, jakým stylem to vypadá, jakou to má grafiku. A neskončil jsem úplně poslední. Mám 7 kilů, jsem zhruba v půlce tabulky, na to, že jsme hráli pouze chvilku, připojili jsme se ke konci, tak to nebylo tak špatný. No, to bylo pro dnešek vše, já se na vás budu těšit u dalšího videa. Zatím čau.